Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska vás tady netradičně nevítám za volantem, ale vítám vás tady u Tram Simulátoru Vienna. Takže jsme ve Vídni a budeme dneska jezdit s tramvají nebo lišalinou ve Vídni. Máme tady dneska tramvaj Flexity a pojedeme dneska jedničku tady z Prátru do Stefan Fadinger Platz. Takže si projdeme soupravu, je to, jak jsem teda říkal, tramvaj Flexity. Vypadá jako fakt pěkně, je taková moderní tramvaj prostě. Tady vidím terminál na prodej lístků. Určitě tenhle simulátor všichni znáte, ale kdo by nevěděl, tak je to novinka asi tak rok a půl. Ještě to není úplně dodělaný, jsou tady chybky, hlavně v AI dopravě, tam je jako největší chybka, tam prostě oni ty auta někdy prostě neřídí tak úplně dobře, nedělají nějaký logický manévry a tak dále. Tak, my to nebudeme zdržovat. Jak celý ten model tady téhle tramvaje a ještě takové starší tramvaje, která tu je, tak ty modely jsou hodně propracovaný. Je tady hodně funkcí. Jo, takhle vypadá stanoviště, můžete si to takhle přibližovat, všechny tlačítka by měly být prostě funkční. Jo, něco ovládáte na klávesnici, něco ovládáte prostě tady takhle na displejích. Tak, my teda můžeme vyjet, takže s mezerníkem si to takhle zresetujeme ten pohled. A můžeme teda pomaličku vyjet. Nástupní zastávku máme tady kousek za smyčkou. Jinak někdy to možná pojede na trošku méně FPS, tak snad to, ale snad to bude dobrý. Ono je to totiž poměrně náročná hra, náročný simulátor. Tak, vidím, že tam máme i vozíčkáře, takže aspoň si vyzkoušíme i to, jaký to je vést vozíčkáře. Tady vždycky máme takový ukazatele a měli bychom zastavit co nejblíž. Na numpedu na čtyřce otevřu poptávku dveří. Tak a my teda půjdeme otevřít tomu vozičkářovi. Akorát teda tady devítkou, nebo tady ještě na tom panelu otevřu takhle. Takhle. Otevřu dveře. A tady musím takhle plošinu hezky vysunout. A on by měl teda sám už nastoupit. Paráda, sice se tam teďka bude trošku bugovat do těch dveří, no jasně, ale to jako ničemu nevadí. Tak zavřem plošinu, počkáme, až se plošina zavře, zavřeme si tady dveře a můžeme se zase vydat teda na jízdu, zavřeme si přední dveře. Jako graficky to vypadá úplně pěkně tady ten simulátor, jo, takže. Tak, můžeme, jo, tady jsme měli vlastně tu poptávku dveří zaplout, to tady všechno je na tom panelu, jo, takhle je poptávka aktivovaná, takhle ho deaktivujeme a můžeme se teda rozjet. Upřímně nevím ani, jaký jsou rychlosti přes ty výhybky, ale já si myslím, když takhle sjíždíte jako z té výhybky, tak že je třeba 20 až 30. A když najíždíte na nějakou výhybku, tak tady třeba máme nahoře byla 20, takže očekávám, že tady bude asi 20. Snažím se to jezdit prostě úplně co nejreálněji to jde, ale bohužel neznám úplně ty předpisy. Já jsem sice nějaký ty tutoriály tady, nějaký ty výcvik, cvikový prostě tady mise, tady v tom simulátoru jsem už prošel, ale oni vám tam zase úplně tak neřeknou. Jediné, co jsem se tam o rychlosti dozvěděl, takže když jedete vlastně normálně po silnici, že jo, nebo když je ten, když jsou ty koleje prostě součástí silnice, tak tam platí stejný pravidla jako na pozemní komunikaci, normálně pro auta, takže 50 prostě maximální rychlost. Někde to teda může být omezený asi. No uvidíme. A říkám, je to poměrně dlouhá linka, takže dneska si jako fakt docela dost zajezdíme.
ale ode mě už jste trošku zvyklí na delší video. Tady tohle jsou, tady je ten druhý typ tramvaje. Měl by to být typ E2. Aspoň takhle to je nazvaný teda v té hře. Tak, my tomu trošku přidáme a tady máme zastávku. Takhle nešikovně před tím semaforem. Jo, my si můžeme, myslím, najet až tady dopředu. Dáme teda blinker, protože zajíždíme na tu zastávku. To je jako divím se, že takhle jezdí tady auta, jo. To by takhle úplně tady neměli jezdit. Schválně si to auto tam zastaví. Nezastaví, prostě jede. Zajímavé, no. Tak, z nějakého důvodu se mi nechcel zavřít dveře. Aha, on chce vystupovat vozíčkář, OK. Tak to musíme... Jo, aha, tak tady se to trošku baglo. OK. Dobře. Říkám, ta hra úplně není jako dokonalá, no. Jo, my to musíme odblokovat, tu poptávku, takhle. Super. Tak, čočky máme teda na stůj, takže ještě si postojíme. Teoreticky ještě můžu aktivovat teda poptávku dveří. Dám ještě blinker. Ať auta počítají s tím, že tady... A už tam máme Ačko, to znamená, že se máme připravit. Tak a teď by nám čočky měly padnout na volno, super, padly. Tak, tady máme předvěst. Předvěst asi jo. To znamená, že na dalším semaforu bude jako volno pro tramvaje. Wittelsbachstraße. Umsteigen zu 80A. Tak. Jako docela dost mě to baví, musím říct. Je to zase úplně něco jiného, než prostě já si třeba jezdím v tom OMSI nebo v těch ETSkách. Ale jako baví mě to, musím říct. Baví mě prostě ten propracovaný simulátor, no, že to je fakt jako propracovaný hodně. Tam to volno na čočkách určitě nestihnem. To nám tam nevydrží ani za nic. A tady jsem zadal jízdu ještě dřív, než se stihli zavřít dveře. On musí zaznít takový gong, aby jsme mohli vlastně vyjet. No, tak si tady postojíme, no, chvíli, protože tady fakt jako... Tady jsem vždycky čekal dlouho. Tady teďka vlastně, i když budou mít ty auta červenou, tak nám to stejně nehodí to volno doprava. Nevím proč, z jakého důvodu. Tak to si počkáme. Jinak doufám, že registrujete i malý zlepšení audia z mikrofonu, protože jsem už konečně začal používat na videa svůj HyperX Quadcast S, který vlastním už asi rok a půl, ale na videa jsem vždycky používal mikrofon z headsetu od Devisu, který mám taky, a už máme volno, tak pojedem. Ale já jsem neměl žádný rameno na ten mikrofon. A teď už konečně mám, takže i u videí, když budu normálně řídit na volantu, tak si normálně můžu ten mikrofon dát až k obličeju, k puse a myslím si, že to zní líp, než ten mikrofon z toho headsetu. Jako on byl taky kvalitní, ale tenhle bude asi lepší. Tak tady upřímně nevím ani, jakou máme rychlost, jestli je tady nějaká zóna 30 nebo něco i pro auta.
Tak, tady máme další zastávku. Stejně je strašně zvláštní, že tady vlastně nemáme zrcátka. Tady jsou vlastně... Tohle normálně z boku, co máme jakoby místo tohohle zrcátka. A tohle je kamera dopředu, jo. Taky u prvních dveří, myslím, že to je. Což trošku jako mě nedává smysl. Ona vlastně při jízdě se takhle deaktivuje. Jo, takhle se aktivuje. Můžete si u té kliknutím na to a ji aktivovat, ale asi zbytečný. Upřímně nevím, proč by tam taková kamera měla být. Tak, tady teď přichází série takových semaforů, který nejspíš nebudeme prostě stíhat na ty čočky na volno. Nehledě na to, že tady máme teďka zase zastávku. To nestihneme vůbec, to bude tak. Rychle. Jinak můžete si tady zadat jízdu i podle jízdních řádů. Ještě někdo chce vystoupit. Nebo nastoupit. U prvních dveří? Ne, poslední jsou otevřený, aha. No, nechám to ještě aktivovaný, když ještě budeme chvilku v zastávce. Tady vlastně nahoře to Ačko teda značí to, že když se rozsvítí, tak máte očekávat za chvilku volno, takže ono to je docela super, že vy stihnete vlastně zavřít dveře, jo, rozsvítí se Ačko, tak já většinou zavírám dveře, deaktivuju poptávku, vypnu blinker a můžu se rozjet, takže deaktivuju, vypnu blinker, zadám jízdu a už mě to tam padne, jo, takže úplně tohle je třeba fakt jako super. Tak a tady ale nebudeme zrychlovat, protože tady máme výhybky. Dáme blinker doprava, doleva. Nevím přes takový křížení prostě kolik bych měl jet, no ale jezdím těch 15, 20, nějak tak. Tak, tady přichází další semafor. Před ním máme další zastávku, to je vždycky nejhorší prostě, no. Třeba co se mně líbí tady u toho simulátoru, takže aj slyšíte to, jak jedete přes ty výhybky, jo? To taky jako moc nebývá zvykem. A i u nějakých train simulátorů prostě jedete přes výhybky, ale vůbec to neslyšíte. Takže tohle taky dodá jako tomu dobrému pocitu z toho simulátoru, je to jako víc reálný. No? Tak, tady máme dvě Ačka, ale... Jedno je teda, jak vidíte, podle té šipky pod tím Ačkem, tak jedno je prosměr rovně a jedno prosměr doleva. Takže taky jako super pomůcka tady. Tak, teď pojede směr doleva, takže my vůbec nemusíme reagovat zatím. My bohužel musíme čekat až na směr rovně. A ten by měl padnout taky za chviličku, společně s tím semaforem, takže... Doufám, teda aspoň. Jo, už. Tak tady máme předzvěst a teď nám to padlo na stůj. Takže to určitě nebudeme stíhat. To je fakt škoda, no to... Tady by měla být nějaká návaznost, jako jo, ale nechápu, že tady není prostě, no.
To je jako fakt hodně člověk prostojí na těch čočkách, to je úplně katastrofa. Tady teď taky přichází série těch čoček a to je, nebo semaforů a to je prostě hrozný. Jako moc žádná preference těch tramvají tady není. Máte tady, to bude asi na změnu vyhýbek, jako oni se ty vyhýbky teda stavějí sami, jo. Ale asi tady i něco, jo, Richtung, je to jako směr. Zajímavý, no. A, my už máme volno. Rozjíždí se to trošku pomalejc. A tak zase to je dobře, protože znám to z Brna. Když někdo jede jak prase s tou šalinou, tak to jde fakt poznat. Jinak ty body za to, za to správné dojetí do zastávky, tak tady, když dám teď escape, tak tady mám nějaký levely, takže nevím, co pak za ty levely, když uděláte nějaký, nějaký level up, tak nevím, co za ně je nebo není, ale každopádně nějaký systém levelování tady je, no. Tak no, i když tady nechám tady ještě poptávku aktivovanou. To je stejně blízko ty čočky, tak je to jedno, na to hezky vidíme. A teď začnu nastupovat a já pak neodjedu zase, klasika. A já teď mají auta, tam vidím semafor a máme se připravit, tak paráda. Jo, zadám směr, rozjedu se a teď by to mělo hezky padnout, no, úplně super. Jo, tam máme nějakou... Tam je nějak moc provozu. No, ty jo. Julius Hafplatz. Umsteigen zu 2. Tady máme volno, tak toho musíme využít. Tady nám za chvilku padne taky volno na další křižovatce, ale my přijíždíme teprve do zastávky, takže to je úplně jedno. A nevím, jestli je tady nějaký venkovní pohled. Myslím si, že snad ani ne. Že tady nedá přepínat pohled. Jo, teď tam padne stůj. No, tak to je škoda. To je fakt škoda. No, hol, tady budeme zase chvilku stát. Ale tahle linka jedna je taková nejvíc pestrá, protože pak v jedné části té linky pojedeme v podzemí. Takže na to se taky hodně těším. Tam je to taky hodně zajímavý a prostě člověk to zase pozná úplně jinak. Není to jenom takové povrchové ježdění s šalinou, že by člověk furt viděl to stejný. To je super, že to je takový to zpestření aj tady na té lince. Existuje jinak i verze Berlín. Jo, zase se to odehrává v Berlíně. Což jako rozhodně, tak máme volno. Což je jako rozhodně zajímavý, je to samostatná jako hra. Myslím si, že to není ani DLCčko, je to samostatná hra. Určitě, protože tohle se jmenuje prostě Tramp Sim Vienna, takže tam to bude Tramp Sim Berlin. A tam je jako taky pěkný model šaliny.
tohle teda nevlastním, takže třeba někdy si to taky zakoupím, aby jsme si to projeli. Tak tady máme opět stůj samozřejmě. A ono nám to tam padlo. Tyjo, tak to je hodně velký zázrak, protože to se mě tady snad ještě ani nestalo. Asi dvakrát nebo třikrát jsem to tady projížděl. Tohle se mě teda nikdy nestalo. Dám blinker. No jasně, a tady, tady nám to zase vyjde klasicky blbě. Tak zkusím co, když to tady budeme chtít zavřít, tak to deaktivujeme. Tak super. To ještě stihnem. No jasně, ještě jsme to stihli. Tyjo, tak dobrý, teď nám ty čočky tam vydržely hodně dlouho. Ono to jako je to docela problém i v Brně podle mě, jo? Protože někdy ta návaznost na ty jednotlivé křižovatky pro ty šaliny je taková horší, no. Tak a teďka bude, teďka přichází taková, takový taky zajímavý úsek, protože jedete vlastně v protisměru. Proti jedoucím autům, což je taky takový, taková zvláštnost ve Vídni, bych řekl. Tak ještě někdo chce nastoupit či vystoupit. Už to zavřem. Tak, jak to tam vypadá? No, někdo si zmačkl, ale... bohužel. Jo, teďka jste mohli vidět, jak se to auto baglo, to bílý. A stejně, když tak otočím na ty auta, tak se tak jako seknou. Není to prostě ještě dodělaný, no, ale už ta hra je poměrně jako dlouho venku. A mohli by to někdy dodělat, no. Je to velká škoda. Schottenring. Umsteigen zu U2, U4, 31, 3A. Tak, jak jsem říkal, tak tady máme takový zajímavý úsek, to znamená, že jedeme takhle jakoby v protisměru, i když nás teda odděluje ta dvojitá plná čára tady, jo, takže jedeme jakoby ve správném směru, ale je to zajímavý, že tady mají vlastně tramvajové pásy nebo ty koleje takhle po boku silnice. Jo, mám jsem přehlídl to stůj, ale my stejně pojedeme, takže šup, padej. Nice. Přesně to jsme chtěli, aby nám to takhle hezky padlo. Před náma jede šalina, ta nás může trošku brzdit teoreticky. Co to je za linku? Nevidím tam ještě. Je totiž dost pravděpodobný, že ji doženem a bohužel nás bude maličko brzdit, no. Tady teď moc nechápu, proč je tady to Ačko doprava. No jo, ono jako tady vede taky jedna trať doprava, ale asi teda nevím, proč je to natočený ke mně to Ačko s šipkou doprava, když vlastně... je, sorry. Takový zvláštní, no. Asi taky nějaká chybka to bude nejspíš. Protože já v podstatě doprava nemůžu, že jo.
tam můžete vzadu vidět, jak ta šalina se seká, jak jede. Je to prostě ještě takový fakt. Jako nic moc, no. Čekal jsem od toho trošku víc a hlavně, když už je to takovou dobu venku, no. To jo, my to snad máme. Ne, nemáme. Tak, teď jsem teda brzdil trošku prudce, takže... Teď jsem asi nejel moc pěkně. Ale já jsem tam viděl volno. Já si myslím, že tam bylo volno, ale prostě to padlo, no, pak na stůj. Ach jo. To mě tady nebaví, no. To bych chtěl fakt úplně samostatný pás, kde si prostě pojedu, jak chcu. Tady můžete vidět, jak jsou výhybky postavený. Jo, vždycky. Ještě se tam můžou rozsvítit nějaký symboly, ale upřímně si to moc nepamatuju teďka z toho tutoriálu. Tady zastavujeme takhle divně, protože tady je to ještě za tím křížením, můžeme až zajet, takže to jsem taky ještě neviděl nikde. A máme vlastně tu přední část té šaliny takhle v oblouku. A můžeme se jít rychle teda podívat ještě i ven. Jo, máme to takhle v oblouku, že vlastně ani nevidíme na zbytek jako šaliny. Kolega nám zatím docela poodjel, takže to je pro nás docela dobrá zpráva. Můžeme na další zastávce. Tak, tady to máme stejně na stůvi, takže nebudeme ani moc jako spěchat. Třeba nám to do té doby padne. Umsteigen zu U2 37 38 40. A nebo taky ne. 42 43 44 1A. No to klasicky padne, až zastavím. Tak ne. No jasně. Kdybych ještě chviličku počkal, tak nám to na té zastávce... No tak kdyby, že jo, to prostě člověk nemůže vědět. Tady sice máme na volno hezky předvěst, ale tady je ještě jedna zastávka, takže to je úplně jedno. Jinak je to hodně zajímavé to ovládání. Vlastně Y ovládáte jakože brzdu nebo tu páku dáváte dozadu, Ačkem už zresetujete do neutrální polohy. Kvéčkem teda potom přidáváte jakože jízdu dopředu, nebo dáváte ten tu páku zase dopředu. Ježíš, zase ty zadní dveře. Tyjo, to mi to nestihnem. Šup. Někdo chce nastoupit. Ty vole. My jsme to fakt nestihli. No já tam teď vůbec nevidím, paráda. Takže budu muset vysednout a podívat se takhle. My jsme to fakt nestihli. Tak to je super. Rovnou zrušíme poptávku. Tak, ale tady jim už padne červená chodcům, takže ještě chvilička a valíme. Tak, jedem. Tady to fakt jako často padá, no, to stůj. Tady zrovna u toho přechodu. Tak tady máme hned další zastávku a zase tam je prostě předvěz na volno. Ty jo. No to fakt máme štěstí teda. Tak otevřeme všechny dveře.
Ať urychlíme třeba nějak ten nástup a výstup. Zkusíme to, tak to už je jedno. Tak tam zase dám hezky. A proč ty zadní dveře pořád, co tam dělají? Mně ještě nastupují, no. To je super. A vidím, že za náma jela šalina další, takže teď budeme pro změnu zdržovat my, no. Tak co? No. Valíme. Tady je radnice, to by měla být. Rathaus, radnice. Tam je teda zastávka parlament. Tak, nebo je tohle parlament? In Richtung Dornbach. Nevím, ale určitě to bude reálná budova z Vídně, jako jo. Ta Vídeň by tady měla být jako maličko reálná, no. Nebo jestli je to úplně reálná mapa Vídně, to úplně jako nepotvrdím, ale aspoň ty budovy by tady měly být na 100% jako reální, no. Ty významné budovy. Ne, to byla určitě radnice. A tohle bude nějaký parlament. Aha, my zastavujeme zase tady za tím křížením až. Tady to už vůbec nechápu, protože tady není ani ten označník, jo. Nebo tohle bude parlament možná. Kam jdeš? Hele, my to stihneme. Že jo? Prosím. Vydrž. Ne. Sakra, vydrž. Vydrž, vydrž, vydrž. Nice. No pěkně teda. Tak a my někde tady budeme za chvilku zabočovat doprava. Takže na to si musíme dát bacha. Ring, Volkstheater. Umsteigen zu U3. 46, 49, 48A. Tak tady to maličko rozjedem. Ale ne moc, protože tady je opět zastávka. Tak, Ačko ještě nesvítí, tak to bychom mohli stihnout. Šup. Nastupujte, vystupujte. Potřebujeme valit. A on tam měl ještě jeden chodec zelenou, takže no, uvidíme. Tak, už vyrušíme poptávku. Teď mají auta volno. Dobře, tak ještě zadáme poptávku. Jo, tady ten gong právě, to znamená to, že teda už, že dveře jsou zajištěný, že jako nikdo nechce vystoupit ani nastoupit, takže paráda. Tak tady nám auta dali teďka krásně přednost. Tak na předvěstí máme stůj, takže musíme sestavit. A tam budeme podle mě už zabočovat doprava. Tady je totiž vyhýbka. No jasně. IG je ekologie, tyjo, fakt. Tolik elektrické energie spotřebujeme kvůli blbým milisekundám, tyjo. No jasně, je to už tady, už se nám tady hezky přihodila i vyhýbka.
Šup, ještě to stihnem. Tak, když se takhle hodí čočky, tak to znamená, že může jet směr volno, že má volnost směr... Aha. Ty vole. Jo, to je X-ko. Já jsem... Aha. Já jsem si trošku spletl tlačítko. Já jsem chtěl Y dát jako klasicky... klasicky jako zatáhnout to, ale když dáte X-ko, tak to takhle pípe. To vlastně podle zvuku aktivujete kolejnicový brzdy. No jasně. Jo jo. Mhm. Vlastně takhle se brzdí klasicky tou elektrodynamickou brzdou. Doufám, že to říkám dobře. A právě to X-ko, nebo když chcete dobrzdit už nějak jako hodně, tak se pak aktivuje sama ta kolejnicová brzda, jo. Takže super. Aspoň jsem to zjistil, jestli to dělá X-kem. Tak už budeme mít volno. Padni, no, super. A. Badener Bahn nach Baden. Tak, teď jsem tam málem neviděl přes ten stěrač, takže ještě jsem zastavil trošku šikovně. Protože jinak bych tam vůbec neviděl. No ale teď už to tady trošku poznávám a mám pocit, že už se docela dost blížíme k tomu, k té podzemní části, takže... Ještě teda nějaký zastávky ještě máme před sebou, ale pomalu se tam blížíme. No. Tady za chvilku uděláme takový esíčko, budeme se křižovat tady s autama. Tak, ale máme tam stůvy, takže si tady chvilku počkáme. Jinak, co jsem si všiml, tak vždycky v Česku, nebo aspoň teda v Brně, tak oni ty řidiči, když zastavijou, tak tu páku dají, takhle ne, ale dají prostě co nejvíc dozadu, jo. A takhle oni stojí. Tady vlastně se mě aktivuje sama ta parkovací brzda, automatická. Takže při zastavení já se vlastně rozjedu, ona zhasne, jo. A pak vlastně zabrzdím a jakmile to zastaví, tak se sama zase aktivuje. A já můžu dát do té neutrální polohy ten tu páku a stojím prostě, jo. Takže to je jako taky super tady. To se mi jako hodně líbí. Tak. Nám teď padlo stůj, ale to by mohlo znamenat to, že by nám za chviličku padlo volno. A nebo ne, protože teď se rozešli chodci. Tak tady jede před náma jednička, nebo naproti nám jednička zase zpátky na prátr. Bylo. Hele, bylo. Hustý. A před náma vidím, že jede nějaká šalina, takže tam bude... Tam budeme možná muset počítat se zdržením, ale je teda pravda, že jsme to už říkali několikrát, nebo jsem to říkal já několikrát už tady za tuhle trasu. A ještě ani jednou se to jako nepotvrdilo, no, takže. A někdo chtěl ještě nastoupit nebo vystoupit, ale bohužel.
Ten nám tam určitě vyjede. Jo, jak sedmičkou můžeme zvonit. Nevím, jestli se zvoní při výjezdu ze zastávky a i ve Vídni. Ale zvoní to jako pěkně, jo? Nebo, no. Tam ta druhá šalina, ta starší, ten starší typ, co tady je taky, tady v tom simulátoru, tak máte a podle mě trošku lepší tón, no. S tou se taky někdy projedem. Abych tady jenom o ní nemluvil. Tak šup, valíme. Tak super, zůstane nám tady volno. Tady je super, jak tam vlastně zastaví ten blikající semafor, nebo ten semafor, ten zastaví auta před tady touhle zastávkou. To je třeba hodně promakaný. Tak. Jo, moc brzo jsem zadal jízdu. Co je? A jo, já jsem neměl deaktivovanou poptávku. Tak budeme se rozjíždět trošku pomalejc, protože tam stejně máme stůj zase klasicky. No, paráda. Meierhofgasse. Je, ale tady jsem teda si nevšiml tady té zastávky, zapomněl jsem trošku na ňu, takže tady musíme zastavit. Tady se, co, ty vole, tak to jsem úplně nechtěl. My se podíváme, jo, tam za nama, jde taky jednička, aha. Tak to jedeme asi trošku pozdě. Ne, já nejedu podle jízdního řádu vůbec, takže... Takže jako to se dá pochopit. Ale jako je tady samozřejmě i mod jízdy, kde jedete podle jízdního řádu, takže... To je potom na preferencích toho hráče, no, ale... Já jsem si řekl, že... Pardon. Já jsem si řekl, že... podle jízdního řádu dneska nepojedu. Jestli spíš tak, tak tu jízdu užijem. No a úplně jsem na to zapomněl. A tady jedeme, tady vyjíždíme do té podzemní části, takže to bude zase něco jiného úplně. Máme hezky rozsvícený i světla, nebo rožlí světla. Tak já si to musím maličko slunit, protože mě to řve do sluchátek teda úplně neskutečně. Jinak tady jsou teda úsekový semafory, to znamená, že když tam svítí zelená, jo, nebo teda nejlíp ty dvě zelený nad sebou, tak prostě jsou, je úsek před náma,
je volný, co jako následuje ten úsek. Kdyby tam svítila takhle, tak si máme dát buď to pozor, anebo mám pocit, že na dalším úseku může být už jenom oranžová, dvě oranžový, to znamená, že zase na tom dalším úseku bude třeba červená, jo, nebo nějak tak by to mělo znamenat. No, my už teda vyjedem, já už to deaktivuju a jedeme, ať tady nezacláníme, protože mám pocit, že za sebou máme tu šalinu, tu jedničku. Tak tady pojedeme pomalejc, protože je tady oblouk docela prudký. Ale ono je to docela do kopca, takže musíme zase trošku přidat jako na výkon. Zase nemůžu úplně odebrat ten výkon. Jo, tady. Tam nevím teda, proč byla dvakrát oranžová, když tady máme zase dvakrát zelenou hned. A tady je takový křížení, takže tady nám to postaví vlastně tu vlakovou cestu a můžeme jet a dá nám to pak jako volno. No to musí přehodit výhybky. Jo, teď nás to vlastně zaregistrovalo. A za chvíli bychom teoreticky měli mít postavenou hezky výhybku. Rád bych se rozjel, ale teda bohužel máme tady pořád červenou. Nevím, jestli nemám třeba trošku popojet. Ne, prostě musíme počkat, no. Tak ještě otevřem dveře. Máme tam prostě pořád bohužel červenou. Nevím, jak je to možný teda. Jestli z druhého směru něco pojede. Ale takhle dlouho jsem tam tu červenou teda neměl ještě nikdy. Takže doufám, že není nějaká chyba ve hře klasicky. No to já mám opravdu někdy fakt štěstí. A teď za mnou stojí ještě jedna jednička, já doufám, že mě to nějak neblokuje ona. To je fakt zvláštní. No nic, já asi pojedu, protože já mám pocit, že to bude nějaká chybka, no. Že takhle dlouho to fakt trvat nemá. Tady ta šalina taky stojí. Chtěl bych se podívat, co tam má, ale to nebudem řešit, prostě pojedem. Jo, jestli oni se nějak nesekli ty semafory. Protože tady stojí před náma další šalina. A taky odmítá jet, což je hodně divný. Takže já uvidím, jestli se s tím nepůjde dát něco dělat a když tak se zase ozvu. Tak, šalina nám záhadně zmizela, nevím jak je to vůbec možný, takže najedeme hezky zase dopředu na zastávku. No a jinak bude tady nějaký asi problém s těma semaforama, jo. Když teď nám to hodilo volno. Tak to je zvláštní, teď máme prostě normálně volno. Já jen doufám, že nám to tam ta šalina nějak nenaruší teda. Ale teď nám to správně hodilo volno. Jo, dobrý. Ok, tak ještě otevřem. Já totiž chci vidět, jestli tam ta šalina
se náhodou teď nerozjede třeba na tu červenou, nebo na to stůj její. A nejede, takže dobrý. Ale už se zavři, už teda, no, konečně. Tak, dáme blinker doleva a my můžeme vyrazit, protože máme hezky volno, nám to dalo. Takže super. A byl to nějaký zabugovaný, no. Nevím, co se s tím vůbec stalo. No a teďka se zase dostáváme prostě klasicky na povrch, takže... Takže už to dobrodružství v tunelu hezky končí. A myslím si, že nám zbývají ještě poslední dvě zastávky. Dvě nebo tři. A pak už bude konečná, no. Tak šup, dojeď. Bylo to teda hodně dlouhý, ani nevím, jak dlouho natáčím upřímně, takže nevím, jak dlouho to teda má tady ta linka, ale podle mě to bude fakt dlouhý, podle mě to bude tak klidně hodinka, bych jako typl. No. Vy teda samozřejmě už vidíte, jak to video je dlouhý, jo, ale já si to vždycky zapomenu někam nějak jako zapamatovat, jo. Vždycky se nepodívám na hodiny a najednou mám chuť natáčet, tak prostě sednu ke komplu a začnu něco natáčet a pak já natáčím a vlastně ani nemám ponětí o tom, jak dlouho natáčím, jo. Což je jako někdy zásadní problém, protože zase tam nechci cpat hodinový videa. No ale bohužel někdy se to povede, ale kecám a nestihnu volno tak s takovou. A ono tam to volno vydrží, no jasně, tak na tebe fakt kašlu už. Že my jedem tady stejně... Oh shit. jasně. To nebudu komentovat, ale on tam prostě stál blbě. Jo, za to já ve finále jako nemůžu. Knöllgasse. Umsteigen zu 6 in Richtung Geiereckstraße. Ten tady stojí na lavici, ten tady hypuje, dobrý. Ty vole. To je strašný. Ne, někdy mě to jako fakt udivuje, no, ta hra. A tady si všímám, že ani nemáme snad čočky, ale máme tady jenom prostě semafor. Počka, to se chci jako podívat teda, já se chci jako sám na to fakt normálně podívat. Ne, tady prostě nemám čočky, takže tady se řídíme semaforem, OK. No, ale už jako, jo, řídíme se semaforem, tak jedem. No. Prčíc. Co ty jako tady? Hej, hoši. Jeď! Proč to nejede? Ten krám. No, super. Ty vole. Jsi nechtěl rozjet, teď to couvalo. Co to za blbost? Tak. On tam pořád hypuje ten borec, no nevadí. Tak, ale teď už chodcům tady hezky padá červená. Ne, neotvírám, už bohužel. No, ty máš smůlu. Tady ten semafor je nějaký divný, ten nějak nefunguje, protože oni tady chodí na červenou. Ta šalina před náma jede nějak pomalu, my jsme docela dost dohnali, ne? Bacha, zastávka, vole.
Je ale dobrý, že tu jízdu můžu zadat takhle jako hodně. Jo, a že prostě se o to nemusím starat a ta šalina se prostě krásně sama plynule hlavně rozjede. Jo, že to není nějaký trhavý, že bych prostě zadal takhle hodně ten výkon a vlastně ta šalina by byla jela furt tím plným výkonem dopředu. Ona pomaličku zrychluje víc a víc, ale zrychluje jako fakt plynule, to je hodně dobrý. Další zastávka, tak nakonec je tady na té ulici víc zastávek, než jsem myslel, no. Tak, a to byla naše předposlední zastávka. Nebo teda poslední zastávka. A teďka už bude jenom konečná. A tady z téhle smyčky právě začínáte nějaký ty výukový mise. Takže hodně zajímavý. Byla to, myslím, nějaký naše poslední zastávka, ne? To totiž hlásí tak jako divně. Ježiš. Ty vole, já jsem zase zmačkl to X-ko. Nic, nevšímejte si toho, to je v pohodě. To je úplně v pohodě. Tak, jedu tady do smyčky. A teď upřímně nevím, jestli tady. No, já bych měl určitě vyhodit lidi až tam. Nechci se hádat, ale měl bych je vyhodit až tam, jako jo. No nic, asi je vyhodíme prostě tady. Já oni nechcou vystupovat, takže já musím počkat ještě. To ne. Fakt to tak bude asi. Že ta zastávka je prostě až tady. A on ještě nejede. Můžeme mu otevřít dveře. Hustý. Můžeme nastoupit do jiné šaliny. Tak to je mega. Tady je vlastně jakoby takový jenom takový přivěšený vůz. No tady s tímhle bychom se taky někdy mohli zajezdit. No každopádně já prostě to nechám tady, protože bohužel tady teda sice nám ty lidi nevystoupili. Štefan Plac. Ale jo, jako je to naše konečná zastávka, to vidíme tady. No nic, takže to je naše cílová stanice, takže aspoň se takhle otevřeme na efekt dveře, akorát to teda nechám otevřený takhle. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno, bylo takový delší, ale doufám, že se vám líbilo a pokud byste chtěli ještě někdy další díl prostě tady z toho Tram Simulátoru, tak to napište do komentářů a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.